Nacházíme se v Pražské Michli, konkrétně v její severní části, takže jsme skoro ze všech stran obklopeni zelení. Vlevo máme známý Bohdalecký les, za námi je Tyršův vrch a Nusilský park Jezerka. Občanská vybavenost tady v okolí je kompletní. Všechno je na dosah ruky a nejbližší zastávka tramvaje a autobusu je asi 3 minuty pěší chůze. Panelový dům prošel rekonstrukcí a zateplením v roce 2014 a je skvěle udržovaný. Jeho větší část je v družstevním vlastnictví, ovšem byt, který si jdeme prohlédnout, je ve vlastnictví osobním. Byt 2 plus KK je skoro jako nový. Je orientovaný na jihozápad a prakticky vůbec v něm nemusíte topit. Užitná plocha 44 metry čtverečné zahrnuje i lodžii a sklep. Byt je skvěle řešený a jeho rekonstrukce byla velmi promyšlená. Součástí prodeje je i kuchyňská linka se spotřebiči, velká manželská postel nebo tato prostorná vestavěná skříň. Samozřejmě jako vždy je lepší všechno vidět na vlastní oči. Takže pokud hledáte kvalitu za své peníze, ať už pro investici nebo kvůli vlastnímu bydlení, tenhle byt stojí za to navštívit.